jedla oplatky drolivé, by byla kalich hořký. Byla mladá a cnostná, rozkoši odříkána. Pak přišla chvíle zlostná, zjistil, že není pana. Po šestém čísle cítil, do krve pokousá, že proti ní je příděl a chtěl být chvíli sám. Absurdní zbožná kurva, jakých je plno v nich. Křížek jí z prsou urval, sakristy je mladý mnich.